Dobře, Elizabeth. To fízle, myslíš si, že jsem to já? Ho, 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 ho. Vidím to si v očích. Nevadí vám, že vám tady prohledávám vaše zavazadla, že ne? Jo, budoucnost vaší rodiny začíná dnes. Tun, tun, tun. Now, Mr. Fink's a good man. You work hard, and I know he'll reward you. O, to určitě. Tam jís. Tady jim. Já můžu? Nemůžu, škoda. Taky nemůžu. Mám 275 doláčů. No. No. Myslím si dýmič. Found some money. Want it? Jo. Že to se usul. Je, hele, oni se dají kupovat i lockpicky. Aha. Tak koupíme. No tak sorry, no. Tak dobře, no, tak trošku to tady vykrádám, já za to nemůžu. Tak vůbec nic se nestalo. OK. Všichni utekli. Zajímalo by mě, kam utekli. Tady dovnitř? Ne. Prostě všichni zmizeli. No. No, no, já za to nemůžu, že? Jsem potřeba prachy. Your future is Finkton. Aha. That would be your gunsmith. Who sent you to find this person? Daisy Fitzroy. She's either a great hero or the worst of scoundrels, depending on who's doing the telling. She's good for an airship. I don't care if she's the Queen of Holland. Máš to strhlej rukáv, Elizabeth, všimla jsi. Cesta Vox Populi. Ano, Daisy Fitzroyová vede svoji až k ruinám. Svůj, jakože, jedovatý nevím co. Jedovatý, co tam psali? Ano, Path of the Vox Populi. Nemají prachy. Zkrátka svůj, jakoby. Jedovatou pózu až k ruinám. Ano, zničí naše pracovníky. Hoši, na co čumíte? Aha. Ano. Ale i tak to nebude stát. Počkat, hele, já něco zkusím, no. Já už mi to nedá, škoda. Co je, tu nikdo není, pro boha klid. Tak je.
No co, no tak to musím vykrást, no. Your family future begins today, a future of Finkton. No, počkat, cože? Jo. Chenlin, jo, to je on. Deštník. Co je, madam, bojíte se snad? Jo, no help. How are we going to get into Finkton? Vypadněte. Let's look for another way in. Hele. Jo, ještě štěstí. Ještě štěstí jsem je koupil. I can do that. Co tady máme? Vylepšení. Tak, co si vylepšil? Sůl. Perfect. Ho. Co tu se kraje? Jo, granátomet. Ten zatím nepotřebuju. Já počkám, co tady. Jo. Granátomet nechci. I když by to bylo hezký, vypadá to drsně. Taky granátomet a lockpick. Ale nechci. No jobs today, jo. Aha, jsou obě dvě cesty. Takže ještě to... Můžu to sestřelit? Ne, asi ne. Na druhou stranu nemám moc nábojů. Tady do té pušky, takže by to možná se vyplatilo. A co je na druhé straně? Je to to stejný? Can you open this, Elizabeth? Elizabeth? Najednou za mnou, okej. Okay. Yours. Over there, a service elevator. Should take us down to Finkton. And get ourselves killed in the bargain. It's the friend of hunger, the comrade of want, and the partner of disease. Need more time to look. Behold these troops. Behold, Sam George Washington. Where are you? My name is true, and my eye is the prophet. Here, ammo. Díky. Potřebuji spíš sůl, Elizabeth, díky. Maminko. Ups. Chybička se vloudila. Počkat, jo. Já jsem si říkal, kde to sakra se. Teď něco napadá. Ne, počkej. Ne, vlastně to je samotný nápad. Ale George. Potřebuji život tady zabit. Thank you.
Georgi. Jo, život ten se mi bude hodit. No nic, zde je ta pistolka. Tohle bude lepší než pistolka. Kuš. Chybička se mnou je. Nevím proč, ale Fink ten mi připomíná Fontaine. Co si docela podobní. I když vlastně spolu nemají moc společnou. Aha, mám 93 dolarů, pardon. Já si ho v Riglu. Díky. Musím začít trochu šetřit. Gunsmith Chen Lin wanted for known connections to the outlaw Daisy Fitzroy. Looks like our guy's drawn attention. That's not good, is it? You want to take a look at this? Sure thing. Wanted. Jo, Chen-Li, to je ten náš borec. Hele, snajperka. Jo, zazvoníme, minule to trošku nevyšlo, no. V koši lockpick, jo, no. Já furt slyším ten voxphone. A možná to bude tohle, jako. Jak má tu smíčku, co on říká, takže to má podobný zvuk. Nebo stejný. Nechci brokovnici. A tím nechci brokovnici. Fink? Jo. Jabko tady, no. Aha. Tady je něco. Co je, ho? A tady něco blíká. Lockpick. Další lockpick, skvěle. Už třetí. Kolik máme? 485. Náboj do karabiny, aha. Press that button. Tohle. It's Slate's locker. He must have worked here. This is my mother's diary. Why would Slate have it? Husband claims the child was created from whole cloth by divine will. I am a believer, but I am not a fool.
His bastard shall not be raised under this roof. My mother. She had me locked in that tower. Elizabeth. I just want to get out of this city. Please. Když bastard, to znamená, že by ona nebyla její. Což by vysvětlovalo to, že se narodila po týdnu těhotenství, protože i když jako přece jenom jako máte město ve vzduchu a máte tam ty ty schopnosti a tak, tak přeci jenom těhotenství 9 měsíců a ne týden. Point that somewhere else. Ale tady je deníček. Slate. I hold in my hand the private journal of Comstock's wife. It puts the lie to this miracle child nonsense. She loved the child not. It seems the sainted lady would have preferred to let the seed of the prophet just dry out on the bedsheets. Mám v ruce soukromý deník Comstockovy ženy. Činí to tím zázračným, jakože činí to z toho zázračného dítěte, nebo z toho nesmyslu o zázračném dítěti lež. Ne, to dítě nemiluje. Vypadá to, že ta svatá, jakože svatořečená dáma by raději nechala to semínko proroka uschnout, jakoby prostě umřít. Nebo vysušit na sluneční světlo. No. Prostě jako, aby nerozkvetlo, ale... Prostě, že nezakořenilo a takhle to semínko. Jedem. My name is Jeremiah Fink, and I want to share with you my personal creed. What is the most admirable creature on God's green earth? Why, it's the bee! Have you ever seen a bee on vacation? Have you ever seen a bee take a sick day? Well, my friends, the answer is no. So I say, Bee the bee! Be the bee! Ne, na konci. O? Haló? Dobrý den, tady... Hello? Mr. DeWitt? Yes? Hold for Mr. Fink, please. What's going on? DeWitt, Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are our top candidate. Top! Now, my associate, Mr. Flambeau, will help you with anything you need. What the hell was that? I have no idea. He seems oddly pleased to make your acquaintance. Tepodezřelý. Dobrý den, tady... Myslím, že jste ozve. Dobrý den, tady společnost XY v zastoupení společnosti T-Mobile. Mám pro vás skvělou zprávu. Máme pro vás skvělý tarif, který je úplně levný a máte spoustu výhod a blablablablablablablabla. Ale tohle bylo fakt divný. A kdo je ten týpek, o kterém mluvil? Já mám obavu, že to bude nějaký namakaný borec. Elizabe, neusmívej se. Já bych se neusmíval být tebou. Ho. Ho? Why is it that we get paid in tokens that are only good at the company store? Well, I'll tell you what, I'll be damned if I let any of you poor folk get robbed at some shady establishment. You see, the Fink Company store brings you Fink products at a price designed specifically for the Fink worker. There, Wanna. You'll switch one. Mr. DeWitt, welcome to Finkton. You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit. Děkuji. What does Mr. Fink want with us? Excuse me, miss, but Mr. Fink's interest is strictly in the gentleman. But why? So sorry, young miss, but any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mr. Fink directly. Ale já myslel, že... Doesn't
doesn't strike me as good news. Proč by mi sakra pomáhal? Hand cannon. Beru. Lepší než kulomet. We need a coal porter here to a half ton of coal from Fink Manufacturing. What do you think? Head to the gunsmith or scavenge supplies by that clock shop? 15 minutes, not been 14. We give me 14. 10 minutes, been not 10. We give me 9. 9. I've been 9. The ox cannot become a lion. Že by mi sakra pomáhal. Wants all those responsibilities and worry. You do your job, you eat your food, you go to sleep. Simplicity is beauty. Jednoduchost je krása. Hodí nás. That poster. There's another cipher on it. Huh. So we need to find the code book? Yes. Ah, je. Už minule jsem selhal. Good Time Club. Aha. Dobře, Elizabeth. Co tady napsal? Aha. Aha. Good Time Club. Good day, sunshine. To je ten granátomet? Jo. Good day sunshine, good day sunshine. Tu du du du, pu du du du, tu du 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 du. Tu du du. A kde by mohl být good day? Teda good times. Klap. No? Work, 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 potřebujeme práci, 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 chápuš práci. Zaměstnání. Co jsi švýzla? Here it is, Booker. Chen Lin, gunsmith. Kde to vidíš? Tady tohle? Tak počkat, tam ještě nechci jít. Nechci najít ten klub. Ho? Co to, to znělo jako ten? Hele, mesivír. Jo, zvětšuje plyn a jako ovladatelnost zrychlení a zpomalení na těch skylinách. A co já mám? No to je lepší, mi přijde. Aspoň to vemu, samozřejmě. Co je, sakra? Jo, ono je to ještě se mnou, sakra. Lepší revolver, což? The hyena is a trickster. They live to stir up trouble. So you beware the hyena. No nic, tak já se poklidu. A jo, polisla, už to vidím, checkpoint. Security checkpoint. To mi co je.
kuš. Jo. Oh, medical kit. Je to bet? Už to nemůžu. Taký doktor, tyjo. Dobrý automat. Padám. Hop. Odcházíš dřív. A jakože, že když neustále koukáš na hodinky, tak to dává příležitost těm ostatním, aby ti sebrali tvoji práci. Vietnam! I never heard that song before. Ale já jo. You and me, you and me, I'm a fortunate soul. Amongst the lesser creatures. To byl Vietnam. No, hudba ze 60. let. Dáme se. Daisy Fitzgerald. Dnes to poslechneme jenom. A tady proskoumám. I have a pressing need to speak to this so-called false shepherd, stirring up so much trouble. We got enough problems without this damn fool shooting up the city and blaming it all on the Vox. Though if he's amiable, yeah, he might be just the fellow we need for our immediate concerns. Mám velké nutkání, jakože mám stále větší nutkání promluvit si s tímhle takzvaným falešným pasáčkem, který nám způsobil už tolik problémů, už, jakože který nás dostává do problémů. Už máme dostat, i bez tohohle šílence, nebo jakože zatraceného blázna máme dostatek problémů. Jo, i bez tohohle zatraceného blázna, který střílí ve městě, máme... který ve městě střílí, máme dostatek problémů. A všechno to je zvalováno na Vox. Ačkoliv by mohl být, jako bychom ho mohli využít. Jo. Možná, že je to právě ten, jakože borec, kterého potřebujeme pro naše vlastní zájmy, nebo jako pro naše vlastní potřeby. Tam ještě nechci jít, ale... Je mi jasný, že ten překlad, který tam jste právě teď četli, je daleko lepší, než ten, který jsem teď dal já. Ale ten překlad, který jsem právě teď dal já, je i autentický. Nebo ani ne tak autentický, jako spíš simultánní, no. Z první ruky. Jo, Good Time Club, už ho máme. Tam je sůl. A někdo tam mluvil, tam byl nějaký ten automat, bych řekl. Jo, není to ta druhá strana? Jo, myslím, že jo. Ale já jo. Tak a než půjdeme do klubu. Keep hands and feet away from machinery. Jo, držte ruce a nohy zpátky od strojů. Protože... Everything costs, jo, všechno něco stojí. A udržujte ceny nízké. Jo, jakože prostě, že to něco stojí, tak aby nemuseli platit. Můžu si něco koupit, to dolar bylo. Aha. Kolik mám lockpicků? Aha, on je neprodává. Tak já si koupím jednu sůl. Moje. 50%. A udržíte ceny nízké. Jakože... Ať to
kam ho hrýr, co, jo. Další Elizabeth, teda Elizabeth, Daisy. Zkrátka udržujte, jakože... nechejte si své ruce a nohy pro sebe, abychom nemuseli mi platit zbytečný prachy. Volně přiloženo. Then they think I done for Lady Comstock, and well, everybody noticed me. I head to Finkton, and I hide deep. The more they look, deeper I go. Only thing a color child can count on is the fact they're invisible. Takže to je potom, co zabila Comstockovou. Jen, jakože... Jednoho, jakože nikdo si mě nevšímá a potom, když si mysleli, co... Jo, potom si mysleli, že jsem to udělal Lily Comstockové a najednou si mě každý začal všímat. Zamířil jsem do Finktonu a schovala jsem se hluboko, jako pořádně. A více, čím více hledali, tím hlouběji jsem se, nebo tím víc jsem se schovala. Jediná věc, na kterou může barevné dítě spoléhat, je fakt, že jsou neviditelné.